Soudruzi, jste členové strany. A strana má právo vědět o vás naprosto všechno. Kdo jste? Zdravím, madam. Se známe? Co děláte? Já nic nedělám. Veď právě. A kde se zrovna nacházíte? Vede zákona, pôjdete s nami. My vieme všetko. Utečme odtiaľto. Buď ticha, sakra. Rusi odtiaľto nikdy neodídu. Odborníky jako ty budeme potřebovat. Sľubujem, že zachovám služobné tajomstvo a za žiadnych okolností sa o ňom nezmienim ani pred úradmi, súdmi či rodinnými príslušníkmi. Vy jste nový? No, dostali jsme byt. Služobný, čo? Ty pre koho robíš? Čo tam vôbec děláte? Hovno máte! My musíme najít a usvědčit ještě předtím, než to udělají. Hlavně musíme zjistit způsob, jak to dostávají ven. Majetek po emigrantech propadá ve prospěch státu. Ja sa ich bojím. Odíď od nich. To už nejde. Já jsem si je nevybral. Oni si vybrali mě.